Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u čtvrtýho dílu ze série Tomb Raider. Skončili jsme minule zde. Dole jsou tři zámky. A tady vlevo jsou dveře, tamhle někde vpravo by měly být další. A tady už vidíme dole jednu páku. A ty páky nám otvírají pravděpodobně ty dveře a my musíme najít klíče. Takže, bacha netopíři. Výborně. A tady vpravo máme hned další páku, což je bezva. Měly by tady být nějaký pucliky. Thor. To mám otevřeho Thora. Což není ten nahoře. OK. Tady to bude totiž sranda, no. Tamhle je netopír. Teď je slyším, ale nevidím. Co tady dolů, můžu sem skočit? Výborně, hoši jsou tuhý. Jo, můžu sem skočit. Dobře. Tohle jsem úplně nechtěl. OK, takže jinak. Tady máme toho Thora, mimochodem. To znamená, že tam bude něco s bleskama, to nebude hezký. Tady nevyskočím. Já si asi... Ne, to nevyskočím za boha ani. Tady před náma by to mělo jít vyskočit, anebo se taky zabít. Jo. Jinak tamhle vidíte ty dveře zamčený. Bohužel jsou to čtyři zámky. Já měl za to, že tři. No nic. Load. A můžeme znova. No nevadí, no. Každopádně, nechci spadnout tam dolů. Výborně, tři potvory, hotovo. Asi to uděláme tak. Že nejdřív si otevřeme všechny tyhle ty dveře. Uděláme si v tom systém. Tak. A potom půjdeme zase zpátky nahoru. A... Jo, tady vlastně dolů můžu. Bacha, ať se to neudělá, nepodělá. Měl bych si to saveovat. Otevřem všechny dveře. Demokles. Co dělá Thor v tom v Římě? Tak, já to tady uložím. Skočím si naproti. Šup. Pro tu lékárnu. Díky. Tak. Co teď? Musíme zase níž trošku. Tak, sem můžem. Tady se trošku šoupneme dolů. Tady jsme u... Kde jsme tady? U to... Aha! Jo, takhle. Aha, vidíte, co se stalo? Já když otevřu jiný dveře, tak oni se mi zavřou, takže já si to loadnu. A ne, neloadnu, stejně nahoru budu muset. Něco, tak počkej, to se mi nelíbí. Já nevím, kde se mi otevřely ty dveře, to je ten problém. Tady jsou netopíři, tak to aspoň vystřílíme. Je. Málem jsem hapal, to by nebylo hezký. Tak. Atlas. Atlas hub, nebo čeho? No nic, já se vrátím zpátky. Tak. Teď se slyším zase ty plácely. Nahoře, nade mnou, nad tebou, Laro. Míř.
Ty varovana, nemůže zaměřit Parchanta, který je nad ní. Dobře, jdeme na Tóra. No, nebo taky ne. Je. Máme v tom bigus, strašný bordel. To mi chceš říct. Dobře, ne, teď už ho trefila. Znovu a líp. Ne. Tak. Potřebuju Tóra. Ať to máme trošku pořádek. Dobře, teďko můžu couvat. Tak. A jdem tam. Nebudem to zdržovat, už jsme se zdrželi dost. Jo. Tak jo, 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 je to... Ježiši, počkej, bleskové a nehezké. Tak jak na to? Jo, oni tady jsou nějaký desky. A na ně já nesmím stoupnout, nebo co? No... Na ně asi musím stoupnout. Ne. Já to tady nepřežiju. Jak se to tady dělalo? Bych to rozstřílel třeba. Ten strop je k něčemu. Není k něčemu. A to skoro vychází. Dobře, dostal jsem se sem. Ježíš, to spadne. OK, to je kladivo. To je Thorovo kladivo, tohle normálně. To se mi nelíbí. Ale aspoň jsme se sem dostali. OK, uložit. Jo, my ho potřebujeme trošku dolů. Tak, nebo ne trošku, ale úplně dolů. A ono nám to schodí kostky. OK. Tohle to už jsou fakt části, který hrál spíš brácha a ne já. Tak tohle stačí už, to už vyskočím. Tak. Kam to musíme dotáhnout teďko? Jo, trošku zpátky, co? A budu na to muset vylíst a potom kladivu přejít? Nebo jak to bylo? Já potřebuji tamhle doprava. Jo, už to vidím, už to vidím. Tak si ještě zatlačíme kostku, no. Asi tak... Ještě jednou to bude stačit, tam už pak doskočím. Já doufám, že ty blesky se vypnou. Jasně, proč ne, takže tam skočíme. Takhle, takhle. Lékárnička, za tu děkuju, to je docela milý. Tak. Připravit se na dlouhý skok. Připravit se savem. Já než to dohraju, tak tady budu mít určitě takový, já nevím, typnu přes stovku saveů určitě. No to možná víc. První klíč. Tak děkuju, to je pěkné od vás. Tak tady, ježiši bacha na ty vejšky, teď se můžeš úplně v klidu zabít. Což nedoporučuju, to nedoporučuju moc, doktoři říkají, že vejšky
docela jako bolej. Tak, tohle už je v pohodě. Tohle taky. Doufám, že ty blesky jsou už vypnutý. Ale tušil bych, že asi ne. Co je tady vůbec dole? Nic. Dobře, nevěřím bleskům. Nevěřím jim správně. Proč mě předtím nenapadlo skočit šipku? No nevadí, máme hotovo. Netopír, ale nic nedělá. Dobře. To jsme se dostali dál. Já tady nebudu riskovat a půjdu tady spodem. Co? Kde? No, pěkný. Ten bastard se dostal sem. Ten, kterýho jsme měli v minulém díle. Je to zmetek. Minulým díle ten parchan, který utek. To. Ani hit. Ani jeden zásah. Dobře, zmetku, kde seš? Je ten bastard. Tady na mě nevidí. Seš ty kopito. Tady nahoře, že by byl. Jo. Někde je. Vlevo bude někde schovaný. Tohle už si fakt nepamatuju, že tady po vás jde. Radši to uložím. Ten nahoru stejně potřebuju. Co, že by zmizel? Že by mě jenom takhle vystrašil a nazdar? No vypadá to. Tady si vezmu tu lékárnu. Skočíme zpátky. Uložíme. A jdeme na další. Moment. Počkej. Jo, pozor, já jsem to mohl otevřít. Aha, já myslel jenom totiž, že ten... To je tady, no nic, tak jsem si to předtím podělal nějak, no. A teď kon momentum. Neptun. Proč je otevřený Neptun? Není otevřený. No tak dobře. Takže musíme dolů. OK. Dělám si v tom bordel trošku. Opatrně dolů, opatrně, holka. Je to pír, někde. On se plácá pode mnou, že jo? Zmetku jeden. Je to píří. Co tady dolů? OK. To půjde. Támhle dole je páka. A támhle vpravo je ten Demokles, nebo jak, to nadává, jak se mu nadává. Dobře, tuhle páku nebudu ještě otvírat. Uděláme to prostě postupně. Jak jsme otvírali páky, tak to budeme probírat. Co zde? Dobře, ty...
Jo, na zemi jsou stíny těch dýk, co jsou na stropě. Jakmile tam šlápnete, tak spadne? Měla by spadnout. Tak možná až potom. No tak, nemusíš to až takhle moc skákat. Tak, rychle couvnu, protože Bůh ví, co tady je nahoře. Dobrý. Tohle by mělo být teoreticky lehký. No ty, já budu mít 50 saveů během takhle krátký doby. Jo, bacha, oni jdou po vás úplně takhle. Dobře. Pardon za epileptický záchod, pokud jsem někomu právě způsobil. Co? Tak to ne, takhle to nepůjde. Dobře, že ty dýky budou padat, to bylo jasný. Ale že budou padat takhle blbě? Počkej, tak co to zkusit pro pomaličku takhle projít, nemělo by mě to dostat. Jo, to možná půjde. Tak. Protože když to proběhnete, tak ono to stihne spadnout na vás. Ty vado, tady ty sloupy trošku dělají potíže, ale nemělo by to být hrozný. Jo, hele, ono to vychází. Takže tady to musíte projít pomalu a nic se vám nestane. Nazdár, super, to bylo fajn. Tak, ok, tady je páka teda ta dole. Zas po nás střílí nějaký to kopyto. On je dole. Střílej na něj. A ty mi tady umřeš, holka, akorát. On je schovaný dole, proč je dole? Milion tý uložení a tady budu mít tyho fakt 1000 uložení. To snad něj nemohla dál střílet. On tam byl vidět. Ne, zase zmizel. Kde se nám to otevře tentokrát? Neptun, ten je úplně nahoře. Tak jo. Nechci tohle. Neptun je úplně nahoře, pak je ještě... Ten zmetek je pod náma zase. Viděli jste ho tam, doufám. To nemá cenu do něj pořádně střílet. Počkej, Thor, tady jsme byli. Kudy jsme tady lezli nahoru, tudy. Opatrně, žádný. Říkám opatrně, holka. A proč jste ten někde byl zase? Ten chlap se nedá zabít, tak proč po něm střílíš? V tuhle chvíli se nedá zabít. Protože pokud jste si všimli, tak... No, díky. Kde seš? Jak je možný, že on leze takhle nahoru? Toho chlapa v tom červeném, který si získal naší pozornost, tak toho jsme dostali vlastně tím, že jsme se vrátili. A v minulém díle, jak byly ty sloupy? No takhle, Zolka. To je další místo, kam se budeme vracet. Což jsme už minule i zjistili díky tomu, že jsem tam vlez do té jedné části. Tak. Měli bychom tam bejt. To jsem vůbec nemusel to se takhle otáčet, ale nevadí. Ne, tenhle netopír neudělá nic. Tak, Neptun je tady nahoře. Hop dozadu, hop na druhou stranu. Tak. Ještě někdo?
Prej ne. Poslední páka je úplně dole. Tak. Fajn. Jsme tu. Pane Neptun. Ačkej, tohle bude chtít dlouhý skok. Se zachycením. Dobrý, tak bez zachycení. Dobře, ukládáme. A co tu? Voda, jasně. Hluboká voda. Tamhle jsou vpravo dveře. To znamená, že ten klíč bude za nima. Největší pravděpodobností. Nemůžu... Není to kostka na odsunutí, bohužel. Takže my musíme tady plavat 100%, proto je to Neptun. Proto je to nejvejš, proto je to bude kurňa hluboký. A doufám, že tam nebude strida krokouš. Tak jdem. A docela je to? Jo, klíč je tady dole. OK, a já musím. Sem. Tady zatáhnu za tu páku. Vypust krakena. Tak, klíč je tady, to je takhle jednoduchý. A teďkon vyplav nahoru. To je fakt celý? No tak asi jo, no. Ono asi sázej na to, že se tady v té vodě jen tak nezorientujete, že to budete muset několikrát zkoušet a prostě se tam utopíte. Každopádně to se nám nestalo. To na první pokus. To je dneska první klíč na první pokus. Ježíš, já už jsem se že padám. OK. Tak. Teď musíme až na dno. Takže momentum, jak já tam se skáču. Pak musíme k tomu atlasu, který je tady. Já si to uložím po miliontý. Tak, jumpneme sem. Tady skákat nemusím. Tady se... Kde seš ty? Viděl jsem tady někoho dole jít. Ježiš, to je... Tam jsou kočičky. Že by pašáka sežrali kočky. Tamhle na druhé straně něco je hezkýho, to chci. Ne. Ježiš, on tady fakt je. Nestřílej moc po něm, já bych chtěl, aby si střílel po kočkách. Mám málo životů. Jo, přesně. Já jsem totiž vůbec nechtěl spadnout dolů. Dobře, jak to uděláme? Jo, co ty kočky, já můžu tudy? Já už slyším kočky. Tak, pašáku, co ty? Hele, Laro, tady dole byla kočka, střílej do kočky. Tak, ještě tady byla jedna. Kde je ten pašák? Pašák, nezdrh, je tady dole. Dobře, na ní si vezmu brokovnici potom asi, ale ještě tady byla kočka. Ale tamhle na té straně jsou pěkné věci, které bych jakože chtěl. Musím, tuhle knížečku uvidíte hodněkrát. Tak. Utočit. Tak, netopírek. Co to je tohle? Jsou náboje do magnumu. Kdo
Je další Číča. Někde tu musí být. Byly tu dvě. Nebo jenom jedna. Každopádně tady to vypadá na kostku, nebo na dveře. A kočka je tu fakt jenom jedna, jo? No ne, ne. No. Minimálně zatím něco určitě je. No nic. Já tomu nechci věřit, že tady už není kočka. No nic, no tak to. Probdem to. Atlas. Atlas. Je tu pro nás. To znamená, že zpátky nahoru. Tady si skákání užijete do sytosti, no. To bylo tip-top a ne, neklaplo to. Takže takhle ne. Takhle prej ne. Já si můžu otevřít už ty petlice, ale to je zbytečný teďkom, protože stejně půjdeme ještě. To nevyskočím. Tamhle to přeskočím. Stejně půjdeme ještě muset prostě nahoru, takže. Nebo takhle, dolů půjdeme tak jako tak, to jsem chtěl říct. Tak, super, tady stejně nevyskočím, ale tady už jsme byli. To by mělo být jednoduchý. Moment, moment, co to tamhle vidím? Hohoho. Jste si mysleli, že si ji nevšimnu? No, skoro se vám to povedlo. Lékárnička se hodí, stopro. Jsme tu nebo ještě patro? Tor, ještě patro. Tor je ošklivý, jako dobrý kladivo, ale blbý blesky. Tak. Už jsme tu. Atlas. Co pro nás má Atlas? Atlas pro nás má mříže. 50. safety, jo už. Opičák. Opičák to má za sebou. Tak, tady vpravo to vypadá na kouli. Je tam. A já tam musím. Tak, super. Hop. Jo, a nenechat se přejet, ideálně. Tady se nedostanu. Já zkusím takový fígl. Bacha, tady je lékárna. Sem dopadne koule, jasně. A dopadne tam rovnou, nebo ne? Ještě nejedeš, jo? Pojď. Prr. Tamhle vlevo nahoru to určitě jde, ale jako jde to stihnout asi, ale předpokládám, že máte udělat přesně to, co jsem udělal aktuálně já. Že by už tady byl klíček. Ano, přesně to tady je. Takže teď nás zase čeká ten bastard.
A... Já tady už můžu dolů. Když půjdu nahoru, vylezu tam. Nevylezu. OK. Takže teď nás zase čeká ten bastard. Pravděpodobně zase se s ním trošku zašpásujeme pomocí těhle holek. Brokovnice na něj fakt tahat nebudu, protože bych ho nezabil teďkon. Má svoje místo. Kdy na něj půjdeme asi? Mám za to, že bychom ho měli dostat tam u těch pilířů, jak jsme se s ním už jednou prali. A viděl jsem dobře kočku dole. Viděl, že jo? Já teď jsem ji slyšel. Kočičko. Chceš si hrát? Já ne. Ale je dobrý, že máme všechny klíče. Kde je Míca? Tak, střílej. Ty máš před sebou? Hotovo? Jo, Míca to má za sebou. Tak, teď mi to neubralo, bezva. No a my máme hotovo. Máme všechny klíče a bastard po nás nešel. Tak. Ne, teď bych si to loadnul opatrně na tli tlačítka. Potřebujeme. No ty klíče by se měly... Co? No. Thor? Jo, potřebujeme ty klíče postupně. Oni mají tak nějak ty barvy vidět, takže tady půjde tenhle? Ne. Tenhle. Tak. Tak, já si udělám obrázeček. No a už nám zbývá poslední klíč. Tohle byl Neptun? Ne, teď je Neptun. Dveře se otvírají. A je to konec kola? Ano, je. Výborně. Jeden secret. Tady se obávám, že už budu s mýma znalostma fakt v koncích. Tudíž to tady pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Bylo to takový skákací lezení furt nahoru dolů a trošku hádanek. Typický Tomb Raider. Takže ode mě je to pro dnešek vše. Díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo. Uhranatý Larry zase někdy jinde. U příštích videí.